Česká reprezentace našla útočiště v naprostém soukromí, uprostřed přírody, v prostorném domě, kde nechybí bazén, meeting room, physio room a s týmem na mistrovství světa dokonce přicestoval i vlastní kuchař. Vybírali jsme to tak, aby tam bylo zajištěné pohodlí pro kluky, potom soukromí a tím jsme chtěli podržet taky soudržnost celého manšaftu při sobě. Samozřejmě jsme se museli soustředit i na jídlo, protože na mistrovství musí lidi jíst kvalitně, včas a aby byla regenerace co nejlepší. Trenéři jsou moc spokojení, dokonce si tam udělali nějaké jako soukromé hřiště, takže se tam dá trénovat i střelba a takovéhle věci. A dobrý den, pojďte dovnitř, ukážu vám naše prostory, pojďte. Tak, tady je Ivan, náš kuchař, vaří výborné jídlo. Ivane, pozdrav. Ahoj. Pojďte za námi, pojďte. Tady je náš meeting room, tady spí kluci, tady se připravují na zápas, dneska hrajeme proti Jamajce. Tady další kuchyň, tady naše obrazovka, tady sledujeme zápasy, vymýšlíme taktiku a různé finesy. Jdeme dál, pojďte. Tady ve sklepě bydlejí trenéři, ale tam nepůjdeme, protože tam je interní materiál, to je strašně důležitý, to nikdo nesmí vidět, co tam je. Tady nahoře bydlejí všichni hráči, pojďte. Tady je náš kapitán Jakub Výmola. Pozdrav, Jakube. Dobrý den. Dobrý den. Tak, a já vám ukážu nejmladší hráče našeho týmu. Kouknu se radši, co dělají, protože znáte mladí kluci. Tak, kluci, je tady televize, jo? Tak ahoj. Tak pozdravte tady. Ahoj. Ahoj do televize. Čau. To je Luky, to je náš nejmladší hráč, to je budoucí star NLL. Tak to neříkej. Bude draftovaný pravděpodobně v roce 2029. Tady naše zázemí, tady si rozvěšujeme věci, hrajeme ping-pong a tak nějak vůbec celkově v celé zahradě se rekreujeme a připravujeme se na zápas. Jak po mentální stránce, tak po psychické stránce. Pojďte, já vám to ukážu. Tady ještě dolaďujeme poslední detaily zakončení na bránu. Tam máme bazén a tady máme veškerý zázemí na grilování a na chilling během této akce. Ivan Crch, privátní kuchař národního týmu. Ivane, No, ano. kolikátý je to tvoje mistrovství, kdy se staráš o národní tým? Je to druhý dospělých a jedno bylo juniorů. Takže třetí. No. Obligátní otázka, jaký jídla nejvíc frčejí? Kluci mají asi nejradši, nevím, vařím takovou jako českou klasiku, těstoviny, rejži, grilování mají nejradši teda jako. A když se podíváme pod pokličku národního týmu, kdo je největší jedlík? No asi Tonda Totval, bych řekl. Tonda Totval, no. A naopak, kdo je nejvíc vybíravý? To si nikdo nedovolí. Všichni už jsem stravoval, tak bych to řekl takhle na těch mistrovstvích, takže nemám žádný, jestli si něco říkají za rohem, nevím, ale mě osobně nikdy nic neřekl.
tak toto je základna českého týmu tady na mistrovství světa v Jutice. Tady se regeneruje, tady se spřádají plány a odtud se vyráží k těm nejdůležitějším bitvám mistrovství světa. Tak buďte s týmem i vy a fanděte.